puk. Dobrá Luongová práce. Vancouver se zmocňuje kotouče. Posílá puk rychle dál. Frolík 1-1. Chicago má teď za sebou 2 neúspěšné přesilovky. Cílí puk na bránu. Posílá puk do vlastní branky. Hlasování skončilo úspěchem pro Henrika Sedina. Ani jedna strana se v základní hrací době nestala vítězem, takže budeme prodlužovat. Bude se vhazovat. Vancouver vyhrál další vhazování. Dostal ho Henrika Sedina. Dálí puk na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. A Black Hawks se vrhají vpřed ze svého pásma. Vlčí bude vylučovat. Cílí puk vší silou. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Hlasování vyhrává Vancouver. Rychlá střela. Tvrdý konec. A tohle je Montador. To je offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hlasování vyhrává Chicago. Cílí puk na bránu. Podél hrazení. Cílí puk na bránu. A puk má Chicago. Black Hawks začínají svou akci a vystavuje soupeře silnému tlaku. Tým Chicago využívá své přesily a vyvíjí na protihráče silný tlak. A to bylo postavené.